skladbě O stačí přidat vodu. Večírek u bazénu. Říká, že musíš trochu přidat, jestli chceš hodit do školy. To nevadí, Kim. Já se projdu. Emo, tvůj mobil. Tohle je největší katastrofa, úplný peklo. Krémy jsou dělaný hlavně z vody. Když delfíni uplavou kilometry, my můžeme taky. Už se tím nikdy nemůžeme natřít. Můžeme doplavat až na Fidži. Umíš si to představit? Brzy budeme suchý a vrásčitý. V 21 už budeme vypadat na stopade. Vynechala jsem trénink. Poprvé za 6 let. Vidíš? Vidíš, jak je to hrozný? Musíme to někomu říct. Rodičům, policii, doktorovi. Chceš být kvůli krému mořskou panou ve svěrací kazajce? To zrovna. Ricky má pravdu, Clio. Nemůžeme to říct. Ani mámě? Ne, nikomu. Ale já jí říkám všechno. Tak tentokrát ne. Je to nebezpečný, lidi tomu nebudou rozumět. Můžou nás zavřít. Proč by nás zavírali? Protože jsme jiní? Protože umíme něco, co nikdo neumí? Protože se nás bojí? Dobře. Nikomu to neřeknu. Kromě Louise. Ne, Clio. Ani Louisovi. Vůbec nikomu. Dobře, dobře. Nebojte se. Vážně umím držet jazyk za zuby. Je čas na večírek, lidi, a žádný výmluvy. Na počest našeho drahýho surfarského boha, krásného Byrona, který vyhrál zvláštní cenu. Jakou cenu? Takovou, co se dává za surfování. Klasický surfování. Vyhrál okylák. Zrovna jsem se opalovala, ale jsem si jistá, že byl skvělej. Ricky, možná, že bys tam taky chtěla přijít? No, promiň, celý večer si budu čistit zuby. Ahoj, Clio. Čau, Louise. Nemám nic moc novýho, vlastně vůbec nic, jen pár starých věcí. Clio, jdeš na večírek k Miriam? Jasně, že jdu. Oh. A holky, nezapomeňte si vzít svý nejlepší bikiny, bude to u bazénu. Bezva. No, když teda jdeš.
Rozmyslela jsem si to, nepůjdu tam. Je to fakt hrozný přijít o jeden z těchto večírků. Miriam už nás nikdy nepozve. No a? Tak buď ráda. Je to večírek u bazénu. Vím, že je to nebezpečný. Ale kdybych o nás řekla Louisovi, tak by nás mohl hlídat. Ne, řekla jsi to správně, Clio. Nepůjdeme tam. Ne, počkej. Měli bychom tam jít. Kvůli Byronovi, ne Miriam. Surfování jako plavání chce hodně práce a tréninku. Někdo ho musí podpořit. Tobě se Byron líbí? To ne. Ale říkala jsi to jako reklamu na vločky. Když se naučíme líp znát to, co se nám děje, možná to ovládneme a můžeme jít na večírek. Opravdu? Co se máme učit? Dotkneme se vody a za 10 vteřin máme ploutve. Třeba se v tom jenom musíme procvičit. A získat sebekontrolu. To by bylo perfektní. Fakt bezva. Sebekontrol. Pak můžeme na ten večírek. Napíšu Louisovi. Uvědomuješ si, že je na to potřeba jít zase plavat? Cože? To ne. Nikam nejdu. Tak pojď. Ani to není hluboký. Ne, Prosím, Clio. ne. Ne! Bezva. Jdeme, Ricky. Ovládání je otázkou mysli, takže soustřeď se. Ploutve ne, ploutve ne, ploutve ne, ploutve ne, ploutve ne, Ploutve ne. Teda, kdo pak to vykecal? Tohle je můj tajný, vysoce důvěrný rybářský flek. Někdo musel mluvit. Promiň. To nic. Dostal jsem vzkaz, že jdeš na večírek. Jo, ale to byl starý vzkaz. Já už tam nepůjdu. Mám moc úkolů. Dobře. No, tak se k vám připojím a zaplaveme si. Jsme nahý, Louisi. No tak se jenom namočím. Měj se, Louisi. Jak myslíte? Už nikdy nás na tyhle senzační večírky nepozvou. A proč? Protože máme ploutve. Moje plavecká kariéra je v háji. Mám jenom jednu otázku. Proč já? O nic takového jsem nestála. Ty myslíš, že máš problémy? Já jsem s tréninkama začala už jako mimino. Na závody zapomeň, protože teď jsme mořský příšery. Vy jste vážně neuvěřitelný. Koukněte se na sebe. Ty si klidně piješ vodu ze vzduchu. A Emo, ty si právě udělala instantní nanuk. Kdokoliv jiný by byl nadšený, že to umí. Obě máte neuvěřitelné schopnosti a pořád jenom fňukáte a fňukáte a fňukáte. Já neumím nic a stěžuju si snad. Ne. Mám toho dost. Tohle je ztracený čas. Asi vím, jaký je. Někdy mám taky pocit, že jsem k ničemu. Louisi, co si myslíš o Ricky? Znáš ty ropušnice, co vypadají jako kámen a můžou vystřelit tolik jedu, že by zabili fotbalový mužstvo? Trošku mi je připomíná. Díky, kluci. Jste bez. Gratuluju ti, Byrone. Na jakým seš místě? Už musíš být někde na špici. Brzdi trošku. Zejnem, seš suchej, to je ale změna. Hele, Louisi. Netuším, co se stalo s tím hydrantem. Ale jestli to ještě jednou zopakuješ, tak z tebe nadělám sekanou.
Nech ho bejt, Luisi. Má pravdu. On za to nestojí. Změní ho to? Ne. No tak. Luisi, Byron je děsně milej kluk. Je to tak. Měli bychom jít na ten večírek a ukázat, jak mu fandíme. Je to vážně borec. Bezva, tak běž. Myslíš? Jasně, nemáš v hlavě zmatek? Já tě fakt nechápu. V jednu chvíli jdeš, pak nejdeš a teď tam zase půjdeš. Určitě si můžeš dovolit zase vynechat trénink? Neblíží se závody? Trénovala si i s chřipkou, zlomila si z zápěstí a plavala si s jednou rukou. Vypadá to zle, zavoláme doktora. Žádnýho nepotřebuju. Drahoušku, poslední dobou si trávila strašně moc času zavřená v pokoji a zamčená v koupelně. Je něco, o čem si chceš promluvit? Ne, nic. Můžeš mít špatnou náladu. Víš, jsi ve věku, kdy procházíš změnami. Přesně tak. a... Trefila ses. Ahoj, Miriam. Jen volám, abych ti řekla, že na ten večírek určitě přijdu. Teda myslím. Jen jsem ti to chtěla dát vědět. Co si vezmu na sebe? No, to se ještě uvidí.